No, taková krátká informace pro ty, kteří to nikdy neví nebo ví. Je ta krásná kontrolka, je vševidoucí oko, která říká všechno a vůbec nic. Tady tohle stojím, to mám zaslepený EGR ventil, ale tohle se mi rozsvítilo, když jsem natankoval doplná. Takhle fungují automobilky, koncerny, úplně špičkově. Natankujete doplná, dvakrát nebo třikrát, nebo jednou klidně cvakne, necháte ještě cvaknout pistol. Nádrží je nějaký pitomej senzor, který vám hodí tady tuhle tu chybu. A vy, kteří to nevíte, nebo neznáte, nebo neznají většinou holky, ženský a podobně. Ježišmarja, kontrolka motoru, paneka, já musím do servisu, já nevím co všecko. Jedete do servisu, tam vám hodí na diagnostiku, když budete v nějakém autodrzáku, bude to stát 200-300. Jo, řekne vám, že máte plnou nádrž, že to stačí vyjet třeba 100 km, nebo já nevím, několik prostě pár litrů a ono to zmizí samo. Někdo jede do autorizáku, tam si vezmu za diagnostiku třeba 600 nebo litr, nevím, zaplatíte 1500 a zjistí a řeknou vám, no ono to zmizí, vy máte plnou nádrž, vy byste to přeplnili. Takže jako úplně super, to k***a nemůžou tady dát, jak jsou tady ty pitomí informace, jo, že prostě, já nevím, plná nádrž nebo něco takového. Úplně nesmysly, prostě katastrofa, strašný, jak kdyby jsme byli úplný kreténi, že musíme všude na jako diagnostiku, ty vole. Vševidějící oko, ne všechno, je obrovský problém, že když svítí tady tohle stůl.